Ředitele školy jsme se zeptali, jak to v těchto dnech vypadá s rekonstrukcí školy. Zda jde vše podle harmonogramu práce. Já si myslím, že práce na rekonstrukci pokročily velkým tempem. V současné době máme vyměněny všechny okna. Během jarních prázdnin se vyměnily všechny dveře, vyměnil se hlavní vstup tady na budově, vyměnily se okna na šatnách. V tom zimním období také byly ukončeny práce na zateplení uvnitř budovy, což se týkalo hlavně těch půdních prostorů, kde se zateplovaly stropy, a veškeré práce uvnitř a z větší části jsou hotovy zhruba asi po 3/4 roce. V současné době probíhá, jak teďka všichni vidíme, zateplování toho vnějšího pláště budovy s tím, že tato čelní stěna by snad podle plánu měla být hotová do konce května. Už se ví, jak bude ta škola vypadat, jakou barvu zvolíte? Víme, máme to dokonce v projektu od pana projektanta napsáno. Škola by měla být v barvě okrové a v jejich odstínech, takže spíš do žluta laděná. Jak vypadá vůbec v těchto dnech výuka, jak to zvládají děti a především učitelé? No, popravdě řečeno, začínám být všichni z toho už trošku unavení, protože skutečně je to pro nás náročné období. Je potřeba si uvědomit, že rekonstrukce školy, taková ta opravdu zásadní, začala už 20. července tím, že se začal mít otopný systém, začaly se budovat kotelny, a de facto, když to takto vezmeme, tak od září vlastně neučíme v běžných, takových těch normálních podmínkách. Většině dochází k nějakému vyrušování výuky, většině je v těch třídách takový ten, slyšet takový ten pracovní hluk, který v určitých obdobích buď to je silnější nebo slabší, a hlavně teda v současném období, kdy teda se zatopluje ten vnější plášť, což by možná někoho napadlo, že nás to zas tolik neruší, tak ta výuka se začíná stávat opravdu náročnou. Nelze ve třídách větrat v určitých obdobích, protože je hnedka plno polystyrenu, všude dovnitř jde prach, dochází k bouracím pracem, kdy se bourají parapety, takové ty různé věci, které překáží na fasádě, aby se mohlo zateplovat. Takže potom hluk natolik narušuje výuku, že opravdu velmi špatně slyšet v těch třídách. No a k tomu neustále přecházející postavy za okny, asi každý ví, jak to ty děti ruší v koncentraci, a může se klidně stát, že paní učitelka se dlouhodobě připravuje s nějakou motivací na začátek hodiny a pak během 5-6 minut zjistí, že je všechno ztraceno, protože se děje něco za oknem. Já bych tady chtěl poděkovat paním učitelkám a panům učitelům, s jakou trpělivostí to všechno zvládají, a chtěl bych poděkovat i našim žákům, protože bez nich by to nešlo a zaslouží si pochvalu velikou. A ještě poslední otázka, v tuto chvíli je už postavené lešení i na té staré budově, tam možná ta rekonstrukce, to zateplení bude trošku náročnější vzhledem k tomu, že tam jsou ty ornamenty na fasádě. Tak snažíme se to řešit i s panem starostou města a s patřičnými lidmi, jako je stavební dozor a zástupci firmy BAK, protože by nám přišlo líto, kdyby ta stará stoletá budova ztratila svůj ráz, tak jak bohužel původně se i v projektu počítalo, takže v současné době to vypadá tak, že tam některé ty ornamenty a takové ty ozdoby na fasádě zůstanou, akorát se posunou po těch pár centimetrů o to zateplení jako ven z té budovy, co teda bohužel nemůže zůstat, ač jsem si to přál, je to dřevěné obložení, to skutečně nejde, ale co se týká těch ornamentů a ozdobných fasádních prvků, tak to by tam mělo být třeba v omezenější míře, ale mělo by to tam zůstat na fasádě, takže ta stará budova i nadále by se měla odlišovat, a přemýšlíme ještě, jak to odlišit eventuálně třeba barevně.